Papoušek srdíčkový se vyhřívá na sluníčku ve výběhu dvojice, krásný chlapeček, úžasný kocůreček, který přišel před pár lety do útulku a bylo to velký, protože byl nemocný, kožíšek Sandra, to je zhnisená tlamička, z čumáčku mu teklo, hnisavý zoubečky, úplně zhnisaný a teta už to říkala, s tím, že my jsme vlastně zjistili v průběhu léčby, že on je FLV pozitivní, protože nám to vyběhlo na vstupním testíku veterinárním, ale ten je ještě nutné nechat prověřit v diagnostické laboratoři PCR zkoušku a ta PCR zkouška byla pozitivní. No a jak šel čas, tak jsme léčili, přeléčili kde co všechno, včetně krevní bakterie a už se blízkalo na lepší časy, už se blízkalo na to, že bude brzy možné kocůrkovi zrevidovat tlamičku, ale ouha, přihnali se střevní bakteriální potíže a tak jsme jeli další kolečko, další léčbu, ale nakonec se chlapeček dočkal a byly mu zrevidovány zoubečky. A on je úžasný, on je opravdu úžasný kluk, on ještě vlastně, když už byl tady propuštěný do výběhu dvojky, tak dlouho bojoval s imunitkou, ale nakonec se dílko podařilo. Kocourek je v pořádku, v podstatě dostal se z nejhoršího a teď si tady krásně bydlí, má tady kamarádku Helenku, ta je tamhle vzadu a všechny vás moc zdraví, takže to je náš krásný papoušek srdíčkový. Čau, čau.